Já začnu zostra, já začnu kritikou. Tohle je magnetek z kostíků. To jsou takový ty sračkovidní jogurty prostě pro haranty. A aby si to děcka kupovali, tak to jako maskujou, že se vzdělávají. Takže tady na téhle sérii magnetků máte prostě jaksi anatomii lidskou a jaksi ty prodejci se vám snaží vnutit tu myšlenku, že děláte něco záslužného, že prostě vzděláváte svoje ratolesti. No a tady se píše, tady jsou tepny na žíly a tady píšou: žíly přivádí okysličenou krev do srdce. Ne do prdele. Žíly přivádí odkysličenou krev do srdce. A pozor, tohle to není přeťuk. Mají to tady i ve slovenštině. Žíly privádzají okysličenou krev do srdce. Do hajzlu! Když už to děláte, tak se mrkněte na debilní Wikipedii. Tohle je základ. Prostě tím kurvíte vzdělání dětskám. Do prdele! Jingle! Ahoj, ze svý díry v chlebu vás zdraví Černodan. Dneska máme středu 26. září 2018, toto letí. Když jsem měl minulej čmáriník, tak bylo ještě léto a teď už je podzim. Svátek má Andrea a Andriana. V rezervě, kdybyste neznali žádnou Andreu. To já jsem znal jednu Andreju. Vlastně znám dvě Andrej. Jedna je moje sestřenice. Ježišmarja, ty už musí být let. No nic. Co jsem to chtěl... já vlastně ani nevím, co jsem chtěl. Hele, tady jde o to, že já jsem přiletěl z Vietnamu a hned samozřejmě spousta práce. Takže nevím, co dřív. A hlavně teďka je tolik věcí, o kterých se mluví, že taky nevím, o čem dřív bych měl mluvit. A hlavně nevím, jestli jsem k tomu dost erudovaný. Teďka, že jo, proběhly ty sirotci, těch 50 sirotků, ježíš, to už je dávno prase. Já nevím, co k tomu říct, asi nic, jako prostě rozmazává se hovno, ale je to hovno, do kterého šlápnul Čurák Babiš. Pardon, já už nebudu zprostý. Já na to seru, prostě, tak občas mi uletí zprostý slovo, no, tak. Takže jasný, prostě, když si do toho trestně stíhaný estébák a toho času premiér teďka, tak když do toho takhle šlápne a ještě si to rozmaže prostě do podpaždí a prostě si to narve do všech otvorů, tak je jasný, že prostě to všude smrdí a valí se to na vás ze všech koutů, takže to je úplně jasný. Normálně jako by potom neštěk pes, jenomže Babiš je debil, takže prostě a samozřejmě ještě nemá vůbec žádný jako nemá žádnou empatii, nic takovýho, jak už to tak u psychopatů bývá. Takže já tímhle s tím se nebudu zabývat. Před volbama je samozřejmě senátní volby, to je nádhera. To je čaj. Jakože opravdu je to čaj. Jdu učit za chvilku, jak nemůžu chlastat pivo. A to je zase úžasný předvolební bizár. Tady je krásně vidět třeba, na který strany dopadly po minulých parlamentních volbách hrozně špatně. Až tak strašně špatně, že jejich předvolební kampaň vlastně vypadá úplně stejně jako těch nejmenších extremistických stran. Jo, prostě já nevím, viděl jsem předvolební shot ODS, no to... Jak jejich program je útočit na konkurenční Piráty v Praze. No to je skvělý program, jako to opravdu, to je vize. Nebo ČSSD prostě taky v Praze na Palmovce chtějí rušit léčebnu pro narkomany, že jo? Super. Jako to je tak vysoká míra retardace. Ty lidi nejen, že by neměli vůbec co dělat v politice, jako. Ty lidi by vůbec neměli být v nějaký funkci, v nějakým zaměstnání, kde se rozhoduje o něčem důležitým. Ty lidi by měli dělat... Já nevím, já bych jim nesvěřil ani šoférování autobusu. Ty lidi by měli dělat třeba v zábavním průmyslu, kde prostě když něco poserou, tak jako, nevím, tak se nic nestane, jo? Nikdo neumře. Ale tady ty vole, tyhle lidi jako by tam vůbec neměli bejt. To je na tom, politika je v tomhle tom unikátní, jakože lidi, kteří mají nejmenší kompetenci jí dělat, tak se tam hrnou ze všech sil. A ostatní ještě volej, ještě tam strkají. No, ale tak to už je politika. Je to takový podivný povolání,
něco jako kněží třeba, jo? Dejme tomu, to je nějaký taková podivná sekce zaměstnání. A to máme zase další problém, že jo, to je taky, teďka jsem viděl nějaký rozhovor s nějakým kněžím, který ho, když byl malej, tak ho nějaký církevní pohlavár sexuálně zneužil a on v tom vidí prostě jako, že pochybil hlavně on a že to má vyřešený a že prostě to je v pořádku, tohle se děje na všech pracovištích a že u církve je to jenom promile a keci pindy, ježiš, to je stockholmský syndrom jak svině, ale já nevím, tohle je prostě jako to povolání kněžího vyloženě tyhle typy láká, to je prostě já nevím, jako dejme tomu, že by policie měla nějakou sekci, kde by se dlouhodobě likvidovala marihuana, jo, prostě zabavená. A likvidovala by se tím způsobem, že by prostě nemohla být, já nevím, hozená do řeky nebo něco takového, nebo spálená, aby nevzniknul nějaký radioaktivní mrak, tak prostě se bude likvidovat tak, že se bude kouřit. No tak je jasný, koho tohle místo bude přitahovat. A podobně na tom jsou kněží. Takže to jenom tak zase jsem... Mohl bych takhle skákat přes oslí můstky, jako přes kaluže, ale ono se toho děje opravdu tolik, že taky bych chtěl mluvit o komiksu a vlastně taky nemám co. Takže, tyjo, já jsem to asi všecko projel, no. Chtěl jsem hrozně moc mluvit o tom, o té politice, ale ono vlastně ani tak jako není o čem. My můžeme být jenom rádi. Zase se jako ten svět nějak divně radikalizuje. Asi lidi prostě, když mají nějaký čas, jako kdy víceméně se toho tolik neděje, tak po nějaký době se prostě začnou radikalizovat, protože už je to začne nudit. Takže si začnou volit populistický debily a prostě chtějí, aby se něco dělo. Chtějí, aby byla nějaká akce. No a pak, když se strhne nějaká akce, tak už tak zase začnou honem samozřejmě. Já, ale asi jsou takovýhle jako prostě výkyvy v tom žití. No asi se to tak má. Teď jsem nedávno viděl takový zajímavý rozhovor, duel dvou kandidátů do Senátu. Jo, a to bylo úplně normální. Jo. Ty lidi prostě se normálně bavili, předkládali svoje návrhy, co změnit, co by bylo fajn. Neskákali si do řeči, neuráželi se, že jo, jak jsme zvyklí na debaty s Babišem, Okamurou, Zemanem a podobnýma kreténama. Normálně prostě si povídali. A já si říkám, ty vole, jako takhle má vypadat politika. Jo, prostě dejme tomu, prostě tak vznesu nějaký argumenty, druhá strana jako třeba opáčí a nakonec prostě ty jakoby protikandidáti prostě si řeknou, jo, hele, jako já si tady toho pana vážím, má zkušenosti a bla, bla, bla. Takže jako proč ne a bla, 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 má prostě nějaký zajímavý názory, sice se let s čem neshodneme, ale některé části jeho programu si dovedu představit, že by byly realizovatelný. Tohle kurva je politika. Tohle je zaměstnání. Jako takhle to má vypadat. Ale já bych to bral, kdyby třeba nějaký takový Okamura nebo Babiš prostě byly jenom excesy, kdy se tam jako pohádají, vědou si do vlasů a prostě dva, tři politici na té naší domácí scéně by byli fakt za totální retardy a dělali by takový šašky, že jo, tady v těch debatách. Ale tohle je exces. V té dnešní politice je tohle exces, že prostě dva politici jaksi si normálně vyměnějí své názory a pohledy na věc, jo. A to mě trochu deprimuje. Představte si, že by takhle fungovaly třeba České dráhy. Že by si tam všichni v jednu furt jenom hádali a furt by si přeměřovali, já nevím co, dílku svýho ega a uráželi se a nadávali, tyjo, jak by asi ty vlaky jezdily. No tak podle toho to taky u nás vypadá, že jo. Ale naštěstí, a tak si taky jako říkám, za co jsou placený, nebo co vůbec jako, co to kurva je? Jako politika má být normální zaměstnání. No jo, jenomže prostě je to povolání, který fakt přitahuje takovýhle magory, takže podle toho to vypadá. A není žádná kontrolní, jak si, jak to říct,
kontrolní mechanismus, který by zabránil tady těm duševně nemocným lidem, prostě, aby se tam dostávali takový typy. No nic, odbočil jsem. Sakra, o něčem jsem chtěl mluvit a teď jsem úplně zase jinde. No, jo, ale jsem v klidu. Ono totiž, když je mi nejhůř, vzpomenu si na ten Vietnam a řeknu si, teď my se tady vlastně máme dobře, ale taky to není úplně dobře, protože člověk má být náročný, jo. To, že prostě vidím tamhle prostě nějaký jako extremistický názory politický strany, která prostě nebyla extremistická, ale prostě dopadla ve volbách tak špatně, že se přidružila k Okamurovi, ano, mluvím o pražský ODS, tak a hlavně o Klausu mladším, o ježi, jak se jmenuje, Václav Klaus mladší, myslím, že je taky Václav, asi jo, jinak by se nemenoval mladší. Jako vůbec ty Klausové, já nevím, ty stihla nějaká kletba nebo co, jako fakt nedovedu to pochopit, nebo jestli opravdu v hlavě to mají takhle pomotaný, no nic, ale prostě tak, tak jako člověk by se neměl utěšovat tím, ale co, že tamhle prostě to je celý do prdele, hlavně, že nám z kohoutku teče pitná voda a nemusíme toaleťáky házet do koše, což jako ve Vietnamu prostě pitná voda z kohoutku neteče a mají tam tak úzký odpadní roury, že prostě použitý toaleťáky musíte házet vedle do odpadkového koše. Takže člověk by se tímhle neměl ukolíbat a měl by být trochu kritický. Podívejte se, jaký tady mám slovní průjem. To je z toho, že málo chodím do hospody. Tak si tady povídám s blbým telefonem. Jinak, až udělám všechny svoje resty, jako například spektakulární sekulární kalendář pro tohle je taková ukázka pro český klub ne skeptiků, pro český ateisty, pro český ateisty, jaký úžasný, jako doporučuji přednášku Petra Tomka, který teda na YouTube jich má víc, ale teďka je tam nějaká novější a je vyloženě o ateismu, on většinou mívá o kosmu a tak. No, takže dělám tenhle ten kalendář, dostal jsem na něj, no, já to nechci, prostě musím udělat co nejdřív, tak. Ano, to ještě práce pro 4 lístek, takže je to hrozně moc, až se to trochu provzdušní, tak budu dělat víc čmárníků a budu je dělat jako tematicky zajímavější, taky chystám s Nikarinem už dlouho zase nějaký večerní stream, kdy si budem povídat a chystám recenzi na knížku, na komiks o kvantovém světě. Asi jste to viděli, Leny už na to měla recenzi. Já jsem si kromě sebe, jakožto komiksovýho odborníka, k tomu přizval ještě fyzikáře, který se v tom trochu vyzná, aby jaksi ta recenze měla trochu jaksi takový ten odborný background. No a teď jdu kreslit a učit. Sorry, že to dneska bylo takový kratší, já bych se o každém tématu hrozně rozkecával, ale to prostě, to je neúnosný. Jo. Jako jestli chcete tříhodinový slovní průjem, abyste to měli jako podcast a mohli u toho v klidu pracovat, tak klidně můžu večer něco nažvanit, ale teď to je takovýhle svižný a těšte se na další čmárníky, který by už v říjnu měly být častější, a protože už nebudu mít tolik práce na práci. Tak jo, mějte se hezky, do příště vymyslím rozloučení. Pořád ho nemůžu vymyslet. Rozloučím se vietnamsky. Tam běd.